Ahoj děti, strana 31 je zakončena čtvrtým cvičením. Tak prosím, přečtěte si zadání, chviličku počkám. Ano, počítej a doplň tabulku. Tak prohlížím si tabulku. Je tady sčítanec, sčítanec, součet. Takže pokud jsou čísla nazvaná sčítanci, tak se jedná o sčítání a vznikne nám tento příklad. V prvním řádku máme prvního sčítance plus druhý sčítanec a výsledek, co máme zapsat, je součet, takže 28 plus 10 rovná se 38. To máme tady, takže to zrovna můžeme doplnit a podíváme se na další příklad. Takže první sčítanec 26, druhý 7 a hledáme součet, takže nám vzniká příklad. 26 plus 7. Tak, můžeme vypočítat. Já to vypočítám s přechodem desítky pomocí rozkladu. Takže sedmičku rozložím si do 30 a přes 30. 26 a do 30 chybí 4. Sedmičku rozložím na 4 plus 3. A teďka počítám 26 plus 4 rovná se 30 plus 3 rovná se 33. Ale pro někoho tohle může být obtížné. Může použít písemné sčítání. Takže si zapíše příklad 26 plus 7 pod sebe. Pozor, sedmičku pěkně jednotky pod jednotky. Tak vezmeme pravítko. Kde pak nám to naskočilo. Pravítkem potrhneme. Tak a teďka počítáme. Ze spoda nahoru nejdříve jednotky. 7 plus 6 rovná se 13. Jedničku si podržím v ruce, mám zvednutý palec, zapíšu trojku. Tak, teďka tu jedničku přidám k vyššímu řádu, k desítkám. 1 plus 2 rovná se 3. Tady mám 33, tady mám 33, takže dvěma způsoby jsem se dopočítal ke stejnému. Výsledku, čili k součtu, zkontroluji, mám to dobře. No a tady ty tři příklady, ty už čekají na vás. A jestli to budete počítat takhle, víc pamětně nebo písemně, záleží jenom na vás. Důležité je, abyste se dopočítali ke správnému součtu. Přerušte video. Tak, fajn, máme. Tak. 38 a 33 jsme vypočítali také. 7 plus 9 rovná se 16, 17 plus 9 rovná se 26, 27 plus 9 rovná se 36. Možná pro někoho hodně jednoduché, tak něco na stížení. Tak myslím si čísla 28 a 9. Jaký je jejich součet? Výborně, kdo jste řekl, že jejich součet, že součet čísel 28 a 9 rovná se 37, máte pravdu a můžete dále pokračovat v téhle hře.